Ahoj, je 18. února 2022 a toto je 10. jubilejní díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železný a jsem anonymní ajťák. Nenechte se rušit. Ve středu a včera jsem se věnoval klientovi, chvíli se setkal s přáteli a probral s nimi, co dělám a co chystám. Je to, alespoň pro mě, hodně důležité proto, že na to dlouho nebyl čas, ale hlavně proto, že i díky tomu dokážu lépe a jasněji sformulovat svoji motivaci a vizi a to budu hodně potřebovat. Zajímavé taky je, že jak jsem poslední dobou jel v korporátu hodně na doraz a teď mám trochu víc klid, tak se dějou věci. Přátelé to nazvali očistný proces, kdy se napjaté nervy uvolnily a s tím přichází nejedna zdravotní komplikace a hlavně velká únava. Přesto ale každý, kdo mě zná a poslední dobou mě viděl, říkal, že vypadám lépe, radostněji a šťastněji. Děkuju vám za podporu. Dnes bude takový odpočinkovější den. Chystám se připravit si papíry na pondělí na daně, vyrazit do Prahy na něco málo rodinných nákupů a v poledne mám setkání s kamarádem, kterého jsem roky neviděl, abychom probrali možnosti agilního přístupu v jeho firmě. Čeká mě ještě příspěvek na LinkedIn. Jeden potenciální klient, který viděl můj profil, by se mnou rád na kolu prošel svoje potřeby a možnosti a večer mě snad čeká ještě jedno setkání po letech. A takový evergreen posledních videí je věnovat se svým osobním stránkám. Začíná být už potřeba, abych mohl předávat na sebe alespoň nějaký kontakt. Ozvali se mi včera ještě z ekologického sdružení Arnika, se kterými jsem se ještě v mládí pod názvem Děti země účastnil několika osvětových akcí, že mi děkují a jestli bych nezvážil další podporu. Tímto je zdravím, přeju, ať se daří a vám ostatním, kterým svět není úplně lhostejný, doporučuji podívat se na jejich webové stránky arnika.org nebo na jejich skvělý podcast. Odkazy na ně jsem sdílel nedávno na Twitteru, ale přidám je i sem do popisku videa. Těší mě, že když se teď neschovávám celý den někde v rohu kanceláře za monitorem, že se zase ozývají známí a kamarádi a že se tady daří organický networking vlastně hned od prvního dne. A to už musí stačit. Čas se krátí a já musím vyrazit zařídit dnešní harmonogram. Mějte se pěkně a ahoj.